Lidi, zdravím vás tady až nového videa z Minecraftu, tady už u druhého. A já se chci omluvit, že jsem se minule nerozloučil, protože se mi to samo vyplo, nevím proč. A tak jsem teď hledal, jak si to video prodloužit, ale zatím jsem to nenašel, takže doufám, že vám to bude stačit na těch 7-15 minut, tedy ne 7-15 minut, 7 minut a 15 sekund, myslím, že bylo to minulý, tak snad tak to asi bude i tohle, takže ty videa asi budou hodně krátký. No tak, kolik mám? 25, to je málo. Já dodělám ten dřevěný krumpáč a půjdu si vyrobit cobblestoneový krumpáč. A jak jsem se minule ptal, tak jestli no to vlastně nic. Vám když tak řeknu, tak jo, uděláme to tak, že tohle je jeden díl, ale na 2 poloviny. Takže každý, jo, mohl bych to udělat takový, že každý díl by byl takhle na 2 poloviny. A jo, to je dobrý nápad. Jeden díl bude na 2 poloviny, takže tohle je druhá, takže sledujete druhou polovinu prvního dílu. To chce potlesk. A to. Tak, druhá polovina prvního dílu. To bude druhá polovina druhého dílu. Tak to by mohlo zatím stačit. A teď tady. Takže já to, no tak já půjdu dodělat ještě ten krumpáč. Jdu dodělat krumpáč. Hop. No, tak jsem ho dodělal. A teď nemám ani stav, no ale tak snad to bude stačit, no. Já asi to nebudu hrát ten Minecraft úplně naplno, i když vy byste to asi chtěli, abych hrál naplno, ale tak bohužel to teď asi nějak moc nepůjde. A teď si tady udělám za prvé 2 věci. Dobrý. Obě mám. To už jsem mohl udělat dál, no, to nevím. To si udělám dál, ne, to je divný, tak až. No, já si taky někdy postavím toho, jak se jmenuje, jak se jmenuje vždyť vy víte, ten sněhulák, jo, sněhulák. Si taky někdy postavím sněhuláka, když jsme tady takhle, tak si postavím sněhuláka a teď už, jo, teď půjdu, že už mi dochází, tady, no, já si dám tady takové syrové, skopové si dám. Dobrý, trošku mi to pomáhá. S tím jídlem teď budu muset být hodně opatrně a ne. Teď asi začnu dělat nějaký, nebo si vyhlídnu nějaký místo a půjdu a postavím si, a kde bych si mohl postavit dům. Ale jo, to je dobrý nápad, dům pod vodou. Jo, to si udělám, dům pod vodou. Ale to teď ne, to až asi někdy dá díl, ale jo, teď si asi udělám někdy na stromě dům, to bude asi nejlepší. Tak si vyhlídnu nějaký, jo, ale tak to si budu dělat ze dřeva, aby bych ten dům neskazil, tedy strom, abych neskazil. Takže dřevo, tak toho mám hodně málo. Čekat, to tady dělám, hop, tady si dělám, hop, tak. Jo, já jsem tam nechal tohle, hlínu jsem tam nechal, no, pohroma. Hlavně by se myslím nikdo nenastěhoval nějaký bezďák. Tak si nejdřív teď asi pokácím ještě nějaký strom, možná třeba tenhle. Čekat, tak se
nejsem dobrý v parkouru. To musíte uznat. Musíte taky uznat, že jsem trapný, že jsem chytrej, to musíte taky. Tak, pojď. Jmenuji si tady já 9, tak kdyby si někdo se mnou chtěl zahrát, ale to 100% nikdo. Já vím, že protože nejsem zrovna moc dobrý ten youtuber, tak mi třeba napište komentář, že si se mnou chcete zahrát a musíte být na 1.8.8. Na 8.8 musíte být video, tedy Minecraft 1.8.8. Tak pokud si někdo bude chtít zahrát, tak klidně, domluvíme si kdy a na jakém serveru si zahrajeme. Ale teď možná budu mluvit víc potichu, protože ten tablet, na který to točím, tak asi je sezenice smrku. Tak, jsem to dělal, jo, tak ten tablet asi to nebude mít tak, že budu mluvit potichu. No, budu prostě mluvit potichu a vy si nic nenaděláte. Řeknu to nějak takhle. Počkej, jak nějaký strom hezký, na který bych, jo, tenhle. Tohle vypadá dobře. Jo, na tom si udělám to, tak ček, ale teď jak tam vylézt. Jo, tak si tady vezmu nějakou ohlínu. Hop. Tak a ještě tady 2 ohlíny, hop. Mám diveč, doufám, že to říkám správně, 9 hlíny, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ne, tak nic. To znovu. 3, 2, tak a teď tady to nejdřív počesám. Tak a teď postavím dům. Jo, hele, já ho mám hned tady takhle. Tady, tak, ten dům já teď něco zkusím, jo? Hop. Dobrý. Kurňa, to jsem málem slítnul. Cože kolik je? Kde je slunce? No, a tam nevidím. Co je slunce? No. Čekat. Tak, hop. Tam. Hop. Tak. Si takhle udělám nejdřív. Kurňa, co to bylo. Si tady udělám takovou nic, nebo takovou menší věž. Tak tudy vždycky budu takhle lézt. Tak tudy potom přejdu kolem. Hop. Je tak někam natáhnout strom. Si tady udělám nějakou nebo tu, takhle. Most, malej, most. A jak dlouho už natáčím? Už 9, tak to už asi za chvilku skončím a jo, já teď hned udělám 2 díly, takže to budou 4 díly, jako 4 videa a 2 díly, jak jsem se domluvil na začátku, že to budu dělat 1 díl na 2 poloviny. Tak, teď se s vámi rozloučím. Loučí se s vámi Tadeáš. A tak teď teď prostě končím, tady vás Tadeáš a těším se u příštího videa, který by mělo být přesně za 3 minuty, nebo tak nějak. Takže nazdar, bazar
Tak a já končím.